připojili a jen co nám tahle hudba, tak vás naučíme pár kroků a pak si můžete zatančit společně s námi. Takže se nestyčte, pojďte všichni k nám. Naučíme vás kousíček naší choreografie, samozřejmě tu částkou s beračkou hlavně. Dámy, pojďte. Pokud jste měli chuť s námi zatančit, tak nyní máte skvělou příležitost. Tímto vás zveme na parket a pojďte tančit s námi. Jak jsme na to? Můžeme trošku zrychlit nebo ještě? Ještě ne? Tak si to dáme ještě na krátko hlavu a pak to zkusíme rychle. Takže máme raz, dva, tři, čtyři, pět a šest, sedm a osm. Kroky, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm. Výborně. Krásný zbytek večera a že budeme na tuhle příjemnou akci rádi vzpomínat ještě dlouho.